Servus, dámy a pánové, je mi obrovskou ctí a národním svátkem vás uvítat u Call of Juarez Gunslinger. A rovněž je mi ctí vás uvítat u mé další Let's Play série. Teďka jsem byl v poslední době docela pracovně vytížený, nicméně na ten moment mám konečně čas vrhnout se na nějakou další sérii. A vybral jsem si Call of Juarez Gunslinger, protože je to pro mě v mnoha ohledech obrovská srdcovka. Dobře, je to relativně stará hra, ale říkáte si, ne až tak stará hra, aby to pro někoho mohla být srdcovka, jenomže, Call of Juarez Gunslinger vzdává hold legendárním westernům. Jestli vám něco říká jméno Sergio Leone nebo Spaghetti Western, to je Spaghetti Western, tak absolutně víte, o čem mluvím. Mimochodem, hlavní postava Call of Juarez Gunslinger jménem Silas Greaves je opravdu hodně silně inspirovaná bezejmenným tulákem, který ho stvárnil ve filmech Sergio Leoneho. Schválně, jestli víte kdo. Clint Eastwood, dámy a pánové, jestli vám něco říkají jména Clint Eastwood a Sergio Leone, jste na správné adrese. A musím říct, že... možná vás tím překvapím, ale tohle je vážně jedna z nejlepších akčních her, co jsem kdy hrál. A to hlavně kvůli tomu, jakým způsobem je zpracovaná a jakým způsobem vypráví příběh, ono je to strašně originálně pojatý. Já vám to všechno ještě vysvětlím, mimochodem vystupují tady určitý historický postavy a já se vám pokaždé pokusím říct, kdo to je, čím se proslavil, etc. Je docela možný, že tady tohoto první video bude z mojí strany trošičku ukecaný, ale ono to bude nutné, abych vám vysvětlil některé funkce a některé historické sounáležitosti, si to můžu vyjádřit takhle. A do prdele, já jsem klikl na blbej sadáč. Já jsem zvyklý, že to hraju furt dokola, jsem zvyklý mačkat to continue a zvyk je železná košile, zejména u autisty, jako jsem já. Ano, děkuji. Tak, jak se mi vidíte, mám to projetý na ty dvě základní obtížnosti. Mám pocit, že tady je na normál, jsem to hrál jenom jednou, to je fakt strašně jednoduchý, na hard to hraju normálně, ale True West jsem ještě neskoušel, protože i na tom hard občas dostávám celkem čočku, tak jsem zvědavý, jak moc to půjde projet na True West. Trošičku jsem se díval, jak ta hra vypadá na této obtížnosti, ale no, uvidíme, jak moc náročný to bude. Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. What are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawman who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair trigger temper. Made him dangerous as hell. Mimochodem, první historická informace. Válka v Lincoln County to byla válka rancherů, nebo rancherů, teďka nevím jak je. Jo, rancher je správně česky řečeno. No, zkrátka tam šlo o co. A to je klasický scénář, který znáte z filmu. Prostě dvě z nepřátelné skupiny šly proti sobě a bylo u toho spousta krve a násilí. Lincoln County
tam se děly celkem brutální věci na svou dobu. I když není to tak extrémní, jak to uvidíte tady v tomhletom let's play, ale trošičku násilí tam bylo, o tom žádná. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. Ty hejna jsou absolutně úžasný. Mimochodem, víte, co mě strašně mrzí, že už vyhynul holub stěhovavý. Myslím, že se jmenoval holub stěhovavý. To byl takový druh holuba, který žil v obrovských hejnech, čítajících snad stovky tisíc jedinců. A ti, když letěli, tak dokázali na několik hodin zakrýt celou oblohu. No, žili v Americe, ale potom je jaksi lidi vyhubili, protože v takovém množství to byla snadná kořist. Mimochodem, přemýšlím teďka přeložit tu poslední informaci. Šel jsem tudy a měl jsem takový legrační pocit. Jako legrační haha pocit? Ne, jiný legrační pocit. Já nevím, jestli to v češtině dává smysl, legrační pocit, protože funny může v angličtině znamenat i... může znamenat legrační. Jo, tamhle ti dva magoři, tamhle vzadu. O čem jsem to mluvil? Jo, že funny může v angličtině znamenat jak legrační, tak divný, jo, to je tak mimochodem. Jinak chtěl bych říct, že ta hra není koncipovaná jako open world, když teďka půjdu tudy někam do pr, tak... Je, tady jsou nějaký nedodělaný textury. Tak mě ta hra dál nepustí, jo, že mě pošle zpátky. No víte co, vám to ukážu. Když teďka půjdu dál, tak mě to, ano, takhle pošle zpátky do příběhu, protože jsem odešel. Počkejte, několik technických poznámek. Jednak všimněte si té grafiky. Ta grafika je takhle s výraznýma... Jak bych to popsal? Třeba na této kytce, všimněte si, jak jsou tady výrazný černý obrysy. To je takový styl, který ve hrách občas bývá. Myslím, že s tím hodně operoval třeba Borderlands. A tuším, že do jisté míry i Walking Dead s tímhle tím operovali. Ale tady je to pojatý trošičku jiným způsobem, protože ta grafika má připomínat starý dřevotisky v románech, aby to vypadalo jako ty skutečný novely. Ježiš, to je tak úžasný. Vždycky si vzpomenu na Revolvera Ocelota. Mimochodem, jak jsem zmiňoval, že v této hře jsou historický postavy, tak na jednu jsme už narazili. Silas Grief je teda vymyšlený. To byly dva headshotky. Je úžasný. Was it Pat Garrett's posse? Oh yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. Žádná munice. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. Jo. Jedna historická postava se už objevila. A byl to ten kluk Dwight. A teďka hádanka pro vás, já vám to prozradím, ale napřed si zkuste vzpomenout, která známá historická postava amerických dějin se jmenovala Dwight. Zkuste chvilku vzpomínat. Mimochodem, všimněte si, že nemám nikde označení, kolik mi zbývá munice, a ani tady nemám zaměřovací kříž, proto musím palit takhle. To je daný tím, že hraju na tu nejvyšší obtížnost. Na tu nižší obtížnost bych viděl několik věcí. Jednak bych viděl náboje a jednak bych viděl bullet time. Jo, je tady bullet time, koukejte. Funguje to takhle, zapnuto, všechno se zpomalí, nepřátelé jsou označení červeně a... Hotovo, můžu je takhle spráskat. To je celkem užitečná věc, když je teda nabita, a já bych chtěl... Kurva drát, já bych se měl pohybovat strašně opatrně, protože jinak tady zgebnu. No jasně, ten se tam kryje. V této hře není systém životu, teda pardon, životu, systém zdraví. Ty vole, ho trefil, jen jak čouhal rukou, jo, tak to bylo dobrý hit. Fix práce. Je tady ten klasický systém výdrže jako v Call of Duty, prostě když to nakoupím mockát za sebou, tak chcípnu. Tak a já bych se měl tady vložně snažit, do prdele, tam ještě jeden. Já bych se měl snažit tady mířit na hlavu a sorry, že se takhle kreju, ale... Ty, já tady nechci zgebnout, tady fakt... By to mohlo jít teda z dva... Nějak, to jsem se trefil, ale ne do hlavy. Ono na tuhletu vzdálenost by byla lepší puška, ale tu ještě nemám, kde se ještě dostanu. Tak, ono se občas hodí používat pušku, problém je v tom, že puška má relativně málo nábojů, do prdele, tak, ten je tu, hej.
se jako tam schováváš, jo? Si jako myslíš, že se schováš přede mnou, hajzle? Tak. A kdo pak má teďka olovo v ksichtě, ty čuramedány? Dobrý. Tak, teďka tady něžně kupředu. Páni, co je to tady za bordel, René, jo, mi řekni. Michael Pat Garrett je další historická postava, to byl šerif v Lincoln County, celkem slavný. Ještě vám řeknu, ještě v rámci tohohle videa uslyšíte proč. Prdele, to chce soustředění. Já mám trošičku blbě položenou myš, já mám... Jo, tohle je druhá schopnost, která v této hře je, kurva, fix. Tady snad chcípno. Bylo příšerný, kurva, drát. Já mám trošičku blbě položenou myš, já mám položenou vedle sebe na křesle. Nevím, jestli to je úplně dobrá pozice, ale víte co, já se vám s něčím svěřím, já tady mám u počítače křeslo ze sedací soupravy a to je tak strašně pohodlný, ale tak kurva pohodlný, ale je to nízký, no. Díky bohu, byl tady checkpoint, kurva drát, tak ty končíš, zmecku. A teď ty máš jen rameno v hajzlu, tak to není smrťák. A tohle byl smrťák, hezky. Tak, mimochodem, jestli jste teďka slyšeli takový ťukavej zvuk, tak to si mi nabil ten bullet time. Já všimněte si, že se snažím vyslovovat bullet time, aby to neznělo jako bullet time, jo. Bullet time, to je tak nějaké ruské hře. Tak, výborně. Ty končíš. A ta schopnost, co jste viděli, to jsem ještě nestihl vysvětlit, ale za normálních okolností, kdybych měl aktivní HUD, jinými slovy, kdybych hrál na nižší obtížnost, tak vlevo nahoře bych viděl počítadlo toho bullet timeu, kolik mi zbývá, kolik můžu použít. A vpravo nahoře bych viděl takový cooldown. Vpravo nahoře bych viděl takový cooldown, který by mě informoval, jestli můžu použít tu druhou schopnost, která ona se zapne sama. Jak jsem vám to říkal, v této hře je systém výdrže. Když to hodněkrát nakoupím, tak prostě chcípnu. Ale když mám aktivní tu druhou schopnost, tak ten poslední zásah, který by za normálních okolností způsobil moji smrt, povede k tomu, že já uvidím letící náboj od nepřítele a mám šanci se mu vyhnout. A potom se ta výdrž resetuje a mám znovu šanci bojovat, mimochodem prásk. V této hře taky fungují komba. Když zabiju víc nepřátel za sebou, tak za to dostanu větší bodový skóre. A když třeba takhle se střelím nějaký objekt, třeba tu dýni, nebo mám pocit i tu plechovku, tak si to kombo můžu prodlužovat takhle uměle. Tak. A vylezu nahoru kvůli Easter eggu. The right position is very important. Personally, I prefer to be on top. Oh, you do, do you? Indeed, darling. But where was I? Oh yeah. Silas říkal, správná pozice je důležitá, já osobně preferuju být nahoře. A Molly povídá, vážně? Tím z toho pochopitelně udělala dvojsmysl, nemusím to doufám do prdele vysvětlovat, ne, jsme lucidně uvažující lidi. Tak, mám nový level. Ano, v této hře funguje takový základní skills, jak bych to řekl, no, RPG systém, který mi umí zlepšovat skilly. Tak, já bych měl mít nějaký body do začátku, protože jsem to už hrál opakovaně, tak. A máme tady takový skill tree, nebo spíš skill revolver. On je to rozdělený na tři typy boje. Buď klasický akimbo, že mám dvě bouchačky a střílím, ale jelikož nemám zaměřovací kříž, tak je mi to úplně na hovno. Potom je tady ranger, to je přesnost. A... chaos. S brokovnicema. Dlouhá brokovnice, upilovaná brokovnice, lupara. Tohle není špatný, ale ta brokovnice, já vám to řeknu takhle, ve většině případů se mnohem víc hodí mít pušku než brokovnice, možná kdy je upilované by nebylo špatný se časem prodrat, ale fakt je lepší mít pušku, tak já si to nahážu všechno sem, tak. Ano, míření přes železný mířidla zpomalí čas, to je praktický, to rozhodně chci. Tak, jasně, větší kapacita munice pro pušku, to se bude taky hodit, protože říkal jsem to, ne, že ta puška má většinou dost málo nábojů, proto se ve většině případů hodí používat revolver. Tak, rychlejší nabíjení, jasně. Tak, jo. Díky této schopnosti, když budu mačkat R, tak budu moc rychleji nabíjet, to se hodí, tak. A viděli jste, teďka mi zmizela zbraň, protože jsem si odemkl zlatý six shooter. Haha, koukněte, jak je krásný, to je skoro jako zbraň gengu. A vy mě dejte pokoj, hoši, já se tady kochám. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore, to není ještě všechno. Co je tohle?
Jasně, větší zoom přimíření, to se mi bude hodit, jenomže já to musím odemykat v kole. To je zajímavý, tady pomocí této schopnosti budu moct lokalizovat zbratelský předměty, to jsou takové věci, co se různě válej. Myslím, že to je jenom kvůli achievementu a že to nemá žádný praktický účel, ale stejně si to musím odemknout kvůli tomuhle, tak. Rychlejší míření, dochopitelně, to se hodí, tady je sestřelování dynamitů ze vzduchu, to zatím nebudu potřebovat, ale větší koncentrace na headshoty, to rozhodně beru a skill pointy dojeli. Dámy a pánové, tak zpátky do boje. Kurva drát, to vypadá tak flajersky, jak vyfoukne dým. A z té zlaté zbraně, boom. Toho cápka se možná mohl zabít explozí, ale... I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Mně se taky strašně líbí, jak tady... Mně se strašně líbí, jak tady propojuje příběh a vyprávění. Já kurva dá, tady snad se zhebnu. Tak, hezky po hlavičkách, hoši. No vedle. A kurva dát. Tohle je přesně to, o čem jsem mluvil. To rychlý nabíjení mi kolikrát může zachránit život. Tak a všimněte si, že teďka se soustředím na trefování a do píči. Na trefování se do hlav. Počkej, jsi mrtvej? To je ta nejdivnější mrtvola, co jsem kdy viděl. To mi připomíná... Do prdle, kde to Clint Eastwood používal ty mrtvoly k odvedení pozornosti? Nebylo to v prohrst dolaru? Boom. Prohrst dolarů nebyl špatný film, ale byla to... A kurva dát, byla to přímo strašlivá kopírka Kurosavy. Odkud na mě to hovado střílí, já jsem asi slepej. To si schválně pusťte po sobě. Tady seš ty zmetku zasranej. Tohle muselo jít do hlavy, tak tohle šlo do hlavy, díky bohu. To si zkuste po sobě vpustit filmy Yojimbo od Akiry Kurosavy a Prohrst dolarů od Sergea Leoneho. Já pokud nezapomenu, tak vám vrazím do popisu, ne do popisu videa, do přišpendleného komentáře porovnání těch dvou filmů. A fakt, ačkoliv je Leone skvělý režisér, tak... Ačkoliv je Sergio Leone skvělý režisér, tak tady v tomto případě toho Kurosavu vykradl dopodrobna. Tak, a než vstoupím, dámy a pánové, tak já už vás nebudu díl napínat. Historická postava, která se jmenuje Dwight amerických dějin a která vystupuje v této hře, není nikdo jiný než Dwight Eisenhower, což je za A člověk, který jehož jméno mám při své vadě řeči problém vyslovit, skurvená dysartrie. A za B je to, ano, přesně ten Dwight Eisenhower, který velel západním spojencům při invazi do Evropy, samozřejmě během druhé světové války. A byl to v podstatě jeden ze strůjců porážky nacistického Německa. A taky se Dwight Eisenhower stal 34. prezidentem USA a obhájil obě funkční období. Myslím, že to je člověk... Je to člověk, který si vážně zaslouží opravdu respekt. Prošel jsem kolem špinavce Davea. Jo. Tady ho máme, západňáckou legendu. Zabil 21 lidí ve věku 21 let. Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by here I go killing again. Ale Krist. To poškození tady fakt strašný, koukněte na to. Za normální okolností bych tady asi chcípl. Vyhráte pušky, že to je fakt one shot, one kill. Krist, to tady fakt... Aha, tak to já fakt chcípnu rychle na té nejvyšší obtížnosti, to je dobrý. Vyhráte pušky, že je to fakt one shot, one kill, ale... Málo munice, no. Bych měl mít na levé, to mám větší skore, kurva drát, tak... Levám letí do povětří, parchanti. Mimochodem, to je legenda, že Billy the Kid zabil tolik lidí. Většinou se udává, že to bylo tak maximálně 9. A on, srané, že Billy the Kid nebyl programový zločinec, on akorát si nechtěl nechat srát na hlavu. První chlap, který ho zabil, byl... Chudák Charlie. Odpočívej v pokoji, Charlie, ale já tě pomstím, neboj. Pomsta!
První člověk, který ho Billy the Kid zabil, byl kovář. A ne, no, nezabil kvůli tomu, že byl kovář, on to byl... Čekejte, já to vidět, to začnu úplně jinak. První mrtvola, kterou Billy the Kid vyrobil, byl vožela, který se na něj, no, který se k němu prostě choval hnusně v hospodě, tak ho Billy the Kid odkrouhl, protože si prostě nenechal stát na hlavu. A ano, ten chlap byl kovář. Ježíši Kriste, teď jsem nedával pozor, tady zase quick time events. Shit, já jsem ten náboj ani neviděl do píči, to je sprostý. Jo, dečko. Tohle... No. Mají tam kulomet, mimochodem Gatlingův kulomet. Shit. Prdele, kurva, to je neuvěřitelně, jak já se neumím trefovat. Mimochodem, když vykopnu dveře, tak se ten bullet time... What are you saying, old man? Jack, he's just joshing with you now. Yeah, he better be. Mr. Graves, please continue. Když vykopnu... Please, call me Silas, ma'am. Now, where was I? Tady je problém, já jsem ukecenej, já Silas je ukecenej. Když vykopnu dveře, tak se ten bullet time zapne automaticky, což je strašně fajn funkce, tak... A tady potkáme jednu takovou zajímavou věc. Skurvený Magor se štítem. Tak, nebyl jsem i bullet time. Do hajzlu, dámy a pánové, to jsou dveře od hajzlu. Víte, to si říkám, že tohle je trošičku kokotina. Jak dobrý. Myslím si, že výstřel z revolveru by tvrdý dřevo dokázal zastavit, ale z pušky za A ne. A za B... Tohle jsou prostě obyčejný fošny, to bych prostřelil i z revolveru, ale dobře, nebudeme šťourat. O čem jsem to mluvil předtím? Já už, že Billy the Kid nebyl programový zločinec, prostě si nechtěl nechat srát na hlavu a jak si když zabijete jednoho chlapa, tak už to potom s váma jde z kopce, zejména v Lincoln County na divokým západě. Jo, a tohle je druhý typ quick time eventu, prostě mačkám levý tlačítko myši. Boom. Asi mi to líbí, hezky hlavičky jedna po druhé. Bych si měl možná víc soustředit na to, kurva, drát na tu střelbu a mít na keci, to je pro mě typický. Tak, hlavičky dole. Finally, I had the stables within my reach. Víte, co je standa, že Billy the Kid se hodně proslavil až po smrti, jo, mimochodem další easter egg. Boom. After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken. Ale oblím vám ještě něco řeknu po téhleté sekvenci, protože teďka potkáme další historickou postavu a to je Pat Garrett. A uvidíte celkem zajímavý způsob, jakým... řeknu tu větu ještě jednou. Teďka na vlastní oči uvidíte to, o čem jsem mluvil. Ten poměrně interesantní způsob vyprávění té hry. Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. Dámy a pánové, seznamte se. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. Seznamte se. Pat Garrett, šerif z Lincoln County. Člověk, který nakonec zabil Billyho the Kida. Paradoxně ho nezabil v nějaké přestřelce, ale prostě na něj vystřelil ze tmy. Proč, to se ještě dozvíte. Paradoxně je, že Pat Garrett se hodně proslavil, co by... Nepočkejte, já vám řeknu, já vám to vysvětlím ještě potom. Teďka, co tady vidíte, je jeden ze způsobů boss fightu a já to posral, protože jsem kecal o něčem, o čem jsem kecat neměl, pochopitelně.
Pat Garrett se mimochodem proslavil i tím, že pomohl proslavit Billyho the Kida po jeho smrti. Ta věta možná zní divně, ale věřte mi, dává dokonalý smysl. Trust me, it's true. Tohle je... Kurva, dá to vážně, cituju Donalda Trumpa. Tohle je jeden ze dvou typů boss fightů, který tady jsou. V podstatě jde o to, že tady svého protivníka musím udržovat v tomhletom kolečku. A potom ještě v těch dalších, jak bych to popsal. No, prostě v těch dalších střetnutích budu muset pomalu přibližovat zbraně, teda. Budu muset pomalu přibližovat ruku ke zbrani. A tady to ještě zatím není. No prdele, proč tak sedu? Tady ty souboje byla vždycky moje achilová pata. Tohle je prostě duel, kdo tasí, tak vyhraje. Já bych sice, až uslyšíte tlukot srdce, tak já sice tasit můžu. Ale to není čestný zabití. Tady jde o to, že ho nechám šáhnout po zbraně a až potom teprve tasím. A tím pádem budu já ten čestnější střelec. Tak, teď bych mohl tasit, ale počkám na něj. Tak, oh, to bude pomalý. Už. Kurva, to bylo vochlup. To bylo od takovej skurvenej chloupek. Hůř, kurva, to bylo voprsa japonský pornoherečky, do prdele. Tak, a mimochodem, ano, tohle je to, o čem jsem mluvil, ten způsob, jakým je vyprávěný příběh, protože... A tady si dovolím na chvilku zastavit, protože je to trošičku komplikovaný. Tady jde o to, že ve spoustě her je to tak, že nám někdo vypráví svůj životní příběh a je to retrospektiva, ale tady je to trošičku jinak. Ano, máme tady retrospektivu, že to, co tady slyšíme, se odehrává v minulosti, ale my to nevnímáme z pozice toho vypravěče, ale z pozice posluchačů. Takže občas tady budou objevovat nějaký chybky v tom příběhu, ale potom Silas řekne, ne, počkejte, takhle se to nestalo, bylo to úplně jinak. A my potom v té hře uvidíme úpravu té situace podle toho, jak to bylo ve skutečnosti. Což je podle mě strašně geniální. Vy to potom ještě uvidíte v rámci této hry. Tady se budou objevovat různé cesty, různé objekty podle toho, jak bude Silas popisovat, že je viděl. V podstatě to, co teďka my tady v té hře zažíváme, je, řekněme, takový vizuální... Proč se kurva vyjadřuju takhle akademicky? To, co v té hře vidíme, je to... Nekochtej ty pičo! To, co my teďka vidíme, je to, co si představují posluchači toho Silasova příběhu. Myslím, že je to jasný, ne? Doufám, jestli ne, tak vám to ještě jednou přivysvětlím v komentářích. Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on, how did it end? And, boy, that was just the beginning. Surprise, surprise. Jú, 71, to je mě celkem dost. Jasně, tady mám nalezený všechny nuggety. Já bych s vaším dovolením ještě projel tu druhou kapitolu, nebo tu druhou misi. No a řekněme kapitolu, je to konec konců příběh. So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came to. Bastard had clocked me with his Colt. Chápu, druhá část první kapitoly. And the kid surrendered when he realized there was no getting out of there alive. So they locked you up in Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. Skutku. Tohle se mimochodem vážně stalo, že Billy the Kid byl zavřený. Právě, už nevím přesně za co ho zabásli, nicméně, ano, zabásli ho, a jak se mi uvidíte, on z toho vězení zdrhl, počkejte, enter, tak. It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after. Jsme tady byli 4 měsíce v tom kriminále, jo, to je ostrý. And they were sworn enemies of Billy's regulators. Why were you after him? I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Instead, all I got for myself was a goddamn death sentence. Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. Billy zdrhá, dámy a pánové. Billy the Kid byl... Bill and a few other guards as he made his getaway. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say.
as did Billy helped me escape. Nějaká baba mu tam schovala bouchačku. Juhu. Mimochodem, Billy the Kid byl vážně expert, co se týče útěku. To byl tuším jeho poslední útěk, ale když zdrhl z kriminálu poprvé, tak utekl komínem, což je hustý. V podstatě takovej utěkala Santa Claus. Billy the Kid byl fakt frajer. Ale bohužel, jakož to byl renegát a kdo se mu postavil toho odkouhl, tak to s ním potom dopadlo, tak jak to s ním dopadlo. Deputy Bob je jeden z těch lidí, který údajně měl zabít Billy the Kid. Nicméně v této hře to bude trošičku jinak. Mimochodem, tenhle ten útěk byl právě to, co se Billymu stalo osudným, protože Pat Garrett. I saw Billy through the window and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. Protože Pat Garrett, když mu došlo, že Billy the Kid je prostě schopný utéct z kriminálu, tak se s tím už prostě necamral a jednou si v temné. Jednou si v temné uličce prostě na Billyho počíhala a odkrouhnul ho dvěma výstřelama. Pat Garrett. Takhle konců měl na to právo jakožto šerif. Tak a ta brokovnice je strašně úžasná v těch malých prostorech. Prostě. Vytapetovat tady. Vytapetovat něčíma vnitřnostma. Tapetovat něčíma vnitřnostma, to mi přijde úžasný. Mimochodem, já jsem říkal, ale nestihl jsem to dokončit, že Pat Garrett se docela... Počkejte, kudy teďka, jo, že Pat Garrett hodně pomohl slávě Billyho the Kida. A paradoxně tak, že o něm napsal knihu, Skutečný život Billyho the Kida. Asi se tím docela i vy... Ten Sales... Kurva drát! Nech mě taky něco říct, Silesy. Já vím, že je to tvůj příběh, ale je to hra, za kterou jsem utratil prachy. Protože tady by se mi fakt víc hodila ta... Nějakou za zamrzlou ruku, kurva, funguje. Fokus. Já bych do nich střílet nemusel, ale jsou za to bonusový body, kurva drát, tak. Abych měl šetřit municou, co? Kolik mám munice? Aha, dva, no. Už jenom jeden. Tak, výborně. Vortic. Já myslím, že jako Pat Garrett se tím docela i vydělal jako tou knihou, protože z Billyho the Kida se stala legenda, tak si Pat Garrett prostě... No jo, prázdno. Se mi líbí, že to je mimochodem takový, že to fakt cvakne. Je to hezký detail, je to, že to fakt cvakne a Sales natáhne. Mimochodem to, jak se tady objevují ty prkna, tak to je to, o čem jsem mluvil. Že Sales ten příběh upravuje a my to prostě slyšíme jako posluchači. No, myslím si, že Pat Garrett si tím docela vydělal tou knihou, že mu tak až tak nešlo o jeho vlastní čest, ale o prachy, protože Billy the Kid už byl v té době legenda. A ruku na srdce, kdo by si nechtěl... He did me and my family a grievous harm, but I knew if I was ever going to find him, I would need to get my ever-loving ass out of there. Kdo by si nechtěl přečíst knihu od člověka, který krouhl Billyho the Kida? Sneak my way past. Cože potichu? Potichu? Potichu, když mám tohle? Hohoho, to v žádném případě. No to si musím užít, protože to je jedna fakt z mála příležitostí. No. Jasně, Billy nás použil jako decoy, jako odvedení pozornosti. Tohle je jedna z mála možností, jestli člověk může s tou Broxnou fakt užít, protože jak jsem říkal, v jiných mnoha příležitostí, co to... Bum. Kurva, já jsem se netrefil. Jsem si myslel. Čekejte, bude něco tady? Tady mohl trošičku prolíst, ale... Na munice. Myslím, že na této mapě možná nemám v pobraný všechny ty sběratelské itemy, ale to asi jedno, na to budu se rád, co se s tím tady budu jebat. Jak jsem říkal, puška je v mnoha ohledech lepší, ale ta brokovnice, kurva drát, to si člověk fakt hodně užije. Koukejte na ten rozptyl.
Let's do this, jasně, naběhnout do brokovnice a nevystřelit. So much lead was whizzing by my head, it was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. Je moc výbušných sudů úplně všude. A na některých mapách jich bude do prdele. Na některých mapách těch sudů bude tolik, že... Že o nich člověk občas naší je omylem. Dobrej, no. Tak je trošičku blbý, mám pocit, že to... Prdele, můžu našít i nepřátelé a způsobit výbuch. Nejsem si tím úplně jistý, ale mám pocit, že to jde. Ježiši Krist. Ta prokonice je úžasná, to je fakt tapetování ksichtu olovem, to se mi strašně líbí. Ale jak říkám, ve většině případů člověk víc ocení tu bouchačku. Flintu, bouchačka je něco, co má krátkou hlaveň. Mně se líbí, že ta hra je fakt taková, jak bych to řekl. Co je to za výraz? Quick time event do prdele. Quick time eventy většinou posírám, ale když jsou to aspoň ty šipky, kterým stěnem... Tam zmáčknout, to neposeru, no. Ale mimochodem teďka se les popisuje, proč nám teda Billy pomohl utíct, protože nám posloužil jako... Hohoho, já jsem dal headshot brokovnicí. A do prdele. Ten Magor mě chtěl vzít sekerou? Deputy Bob Olinger was organizing a posse to put me down. He was already a mean son of a bitch, but he was doubly pissed that I stole his mean ass shotgun. Do prdele. Anyway. Jestli několik z vás mi ještě natrhne prdel. A víte, teďka by se mi hodila vážně ta puška, protože... ty hajzlíky. Je těžký se trefit. Jasně, že tam brokovnice nebude stačit. Ukaž ty. Vidíte, já jsem se trefil, když je to rozmazaný, dobře já. Mimochodem, sice jsem říkal, že se mi ta hra hrozně líbí, ale viděl bych tady několik negativ, když jsem na tomto místě. Jedno negativum, a to vlastně platí tak všeobecně, je, že tahle hra je celkem dost krátká. Fakt to jde dohrát za jedno odpoledne, ten příběh je dost krátký. Odkud mě ošívají zmrdi? Kurva fix. Už. Jsem asi slepý, já ho nevidím, hajzla. Ty tady seš, ty hajzle! Ty vole, to je neuvěřitelný, já jsem tak slepý prase, kurva drát! Parchanti skurvený. Jeden zmrt. Je ten druhý pošuč s tou... Ech, cípneš. No, dobře, jedna nevýhoda, ta hra je dost krátká. Dost, fakt jde dohrát za jedno odpoledne. A druhá nevýhoda, že tady je to město. No a jaký byl? Tady toto město se bude dost často opakovat, jo, my ho uvidíme víckrát. Třeba, hele, tam je ten hotel, do něj ještě polezem v jedný kapitole. Tam se dá vylíst na střechu, jo, to ani nevím. A ještě do této banky taky polezeme, tady tu banku přijedou vloupit Daltoni, tak tady bude taková celkem ostrá přestřelka, no. Tohle je to škoda. Fakt, Call of Juarez Gunslinger jsem si užil jako žádnou jinou hru. Tak dobře, no. Je spoustu her, který jsem si stihl ve svém životě užít, ale... Já ho fakt trofil, jo, dobře, no. Tak, ale... Piči, co se týče westernových her, tak těch je tak zoufale málo. Tak, ty končíš, třeba Desperados byla perfektní hra. Co se týče divokého západu a pochopitelně Red Dead Redemption. Teda musím se přiznat, že Red Dead Revolver jsem nehrál. Au. Já bych to měl napravit, protože PlayStation 2 mám. Jo, víte, co mě triggeruje? Že nový díl Red Dead Redemption se jmenuje Red Dead Redemption 2. To je kokotina, měl bys to jmenovat podobně jako ty předchozí díly. První díl Red Dead Revolver. Druhý díl Red Dead Redemption. Tak třetí by se mohl jmenovat třeba Red Dead Retribution, nebo...
Red Dead Revenge nebo něco takového. Píč, já... Kurva, do prdele, bo co jsem tam zasek? Parachan, ty skurvení. Ne, čekaj, tady musím nadběhnout. Když se budu přesouvat, tak... Sakrát, budu koledovat kulku do hlavy tady, do pí... Ano, a tohle je přesně ten moment, o kterým jsem mluvil. Kdybych měl pušku, tak je vyřídím, ale na tu daleko s tím revolverem a s tímhletím poškozením, jakým ty ho ovradávají, to nevím, jestli... No, ale dal jsem to, přece jenom. A tady hlavně nechci chcípnout do prdele. Hele, i na tu obtížnost hard by to šlo prorašovat úplně v pohodě, ale tyhle na tu true vest si to fakt netroufám, protože jak jste sami viděli, tak tady člověk zdechne hnedka. A, ty jsem si říkal. Tak, kobalky hlavička. To nebyla hlavička, ale píči, na nich se bylo hodně, jo. Semhle jsem se chtěl dostat. Vezmeme toho klikou. Ježíš, ne, teď jsem ono... Hele, ten bullet time je na kvéčku, ale já jsem z TFka zvyklý přepínat si zbraně kvéčkem, no, tak co rač. No, ten bullet time jsem mohl použít, že jo. To mě nenapadlo. Kde jsou hovada? Aha, jak se mi to líbí. Tak. Píči práce, čekejte hoši, já vás spacifikuju jako žádnej jiný. První poznámka, nebo první lekce pro přestřelku. Nikdy se nekrej za bednu, která jde snadno prostřelit brokovnicí. Retarde. Tak. Jo. Na tu dálku se tím revolverem trefuje fakt blbě, bych potřeboval... No, takhle no, ale kdybych chtěl tu pušku, tak ho dám na jeden zásah, a ne kvůli tomu, že je to one shot, one kill, ale že bych ho trefil do hlavy. Pič. OK, tady mi ta Broxna celkem zachránila život, o tom žádná. OK. Tam ještě jeden grád, lečkejte, já to rašnu k těm rakvím. Nachystej tři rakve. A uvidíme. Tak. Počkejte. Nemám žádnou. Oh. Ona se bude hodit. Tak, jedna hecka. Tak tam je vyčištění, dámy a pánové. Ty stáje jsou tady dole, ale já bych s dvoním. Aha, mě to poslalo zpátky do příběhu. No, tak se to neprohlídnu. Hello, Bob. I said, I think you better let me go. And he says, I don't think so, boy. Not with my shotgun. So I bet you stood there in the middle of the street. I bet you do bro. I bet you do broken stick. He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. Já bych mu to brokovnici klidně dal, protože už ji nebudu používat. Ale všimněte si teďka nalevo. Musím dávat pozor na dvě věci. Jednak musím tu ruku držet nad svou zbraní. A druhak si musím zaměřovat tím kolečkem. Rukou si zvyšuju fokus. A do... Obráceně. Když přibližuju ruku ke zbraní, tak si zvyšuju rychlost. A když ho zaměřuju. A tím kolečkem, tak si... Zvyšuju soustředění, no. Tady se vlastně člověk musí soustředit na tři věci najednou, což je pro chlapa něco absolutně neproveditelného. A, mít pazouru na správném místě, za B soustředit se. Mít to kolečko na správném místě a za B tasit ve vhodný moment. Já nechci tasit jako první, potom žádná. A do... Počkejte, já mu... Everybody saw I had no damn choice. Well... Lincoln got a mite depopulated that day. Had Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway. Billy umřel chluku potom. Přesně to, o čem jsem říkal, že už se Pat Garrett nastral a že mu přijde, že prostě mu přišlo Petovi Garrettovi už zbytečný řešit tu nějakou zákonnou cestou. Mimochodem přesnost 69%. Woohoo! Jestli jste se divili, jak je možný, že mě netrefilo, tak v tom momentě, když se už tasí,
Tak já mám možnost mačkat AD a uhýbat, tak se mi asi podařilo uhnout. Ale jo, dobrý, to jsem provedl celkem... No... Celkem... Úspěšně, nebudu si nějak lichotit a nebudu používat nějaký superlativa. Nic, dámy a pánové, díky za pozornost. Já bych s vaším dovolením v podobném duchu pokračoval i nadále, když příští epizoda už nebude tak ukecená, protože nebudu muset vysvětlovat jednotlivé prvky té hry. Nicméně se pokusím vždycky vysvětlovat nějaký historický kontext, protože tady jsou různé narážky na skutečné historické události a nevím, jak moc se orientujete v Divokém západě. Já znám něco z filmu, něco jsem si musel načíst, ale ne, že bych byl expert, ale nějak trošičku se v tom orientuju, takže zkrátka dobře, nějaké nové informace vám přinést můžu. Tak díky za pozornost a čau u dalšího videa. To chce říct něco westernovýho nakonec, třeba adios, hombres.